Vítejte u Hraj si se mnou, hračky pro děti. Já tady mám pro vás dneska zase návod na šálu a je to ve sloupečkách. A tady jsem vlastně pracovala okolo těch sloupečků z předešlé řádky a tím se vlastně vyvíjí tenhle vzor, že to vypadá trošku jako takový pletený košíček a je to opravdu i hezký barevný přechod, tady je taková petrolová barva a žlutá, hnědá, vždycky kombinováno s tou bílou. A teď už se do toho můžeme pustit. Já tady mám tuhle Alison and May vlnu, vypadá to myslím hodně pěkně na podzim. Tady je taková metalová barva, hnědá barva. A pro 4,5 velikost háčku a tady ještě napsáno tedy složení té příze a 150 gramů na 240 metrů a jak jsem říkala, je to všechno trošku propletené s tou světlejší barvou. A já začnu řetízkovými očky a to tedy u mě 12 bude a záleží tedy na vás, to může být i kratší nebo delší, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 se tedy ta šířka mojí šály a teď si vezmu ještě další 3 očka do výšky a teď jdeme nazpátek, zapíchnu do 4. očka od háčku a nazpátek půjdu ve sloupečkách, tedy přetáhnout skrz 2 a skrz 2 a jdeme tedy nazpátek, do každého očka uděláme jeden sloupeček. Tak přitáhnu trošku vlny. Tak, a tady jsem skoro už zase na začátku, nebo tedy na konci, a 12 sloupečků mám hotových a tady je tedy ta řádka těch řetízkových oček, tak, a pak si vezmu 2 řetízková očka do výšky, otočit, a teď budu zapichovat vlastně ze zadu do toho sloupečku a tam dělám taky sloupečky, zase přetáhnout, zapíchnu teď ze předu ale a teď je to vlastně obráceně, nebo to bude zrcadlově a teď to budu takhle vlastně zapichovat ze předu a ze zadu na střídačku. A tady vidíte, jaký efekt se vytváří. A teď až na konec řádky zase.
Tak. Tady jsem měla maličkou chybku. A to jsem tady opravila. A tady kolem těch řetízkových oček z té předešlé řádky udělám taky sloupek. A tady je vidět ta struktura. A takhle pokračujeme dál v té příští řádce. Zase vezmu dvě do výšky. A vlastně budu háčkovat ten protiklad od toho, co vidím. A tady, co mám vepředu, tak budu zapichovat sezadu, přesně ten opak tedy. Jak říkám, na střídačku, že se ta struktura takhle střídá. A tím se tedy vytváří i tenhle vzor. Tady je to tedy zepředu a pak zase zezadu a takhle pořád dál. Tak a tady je to i hezky vidět, jak se to střídá v té první řádce. Je to tady a tady vlastně se to takhle posunuje do strany. A teď zase dvě očka do výšky a tady už je hezky vidět ten vzor, myslím. Tenhle tady vlastně trošku do strany i do výšky a samozřejmě zrcadlově obráceně na druhé straně. Tady máme ty vyvýšeniny a na té druhé straně je tady to zrcadlově obráceně. Dvě očka jsme udělali do výšky a já teď udělám ještě pár řádek, pak si ukážeme malý update, jak se to rozvíjí dál. Tak a pár řádek mám hotovo a zvláště tady je vidět, jak hluboce vlastně člověk zapichuje a tady je taková hnědá barva a ta vlastně je tady takhle na té spodní straně, že tady ten vzor je opravdu hodně pěkně vidět, vytváří to, myslím, hodně hezký efekt. Tady to mám taky, ta vlna byla tedy zauslíkovaná, není tedy barvená a myslím, že to ale vypadá pěkně a že vlastně ty uzlíky vůbec ničemu nevadí. A tady je to ještě hezky vidět, jak je ten vzor postavený, nebo jak tedy funguje. A já budu pokračovat ještě kousek dál. A mezi tím už jsem se dostala po několika opakování těch barevných přechodů na pěknou délku té šály. Tady máme tedy od té mentolové do té tmavé jako petrolové barvy a tady je tedy to světlejší, tady máme tu hnědou barvu a tady je tedy světle hnědá a já to tady zastřírnu, protože už mi to na tu délku stačí a šála má zhruba 160 cm, to myslím, že to stačí a tady jsem to zakrátila
to musíme ještě samozřejmě zapracovat na té druhé straně taky, ale tím už máme naši šálu hotovou. Myslím, že to je takový milý vzor a tady, když pracujete s barevnými přechody, tak ty tam jsou opravdu hodně pěkné, pěkně vidět. A já doufám, že se vám tohle video líbilo, že vás to bavilo. Budu se těšit na vaše komentáře i za palec nahoru. Podívejte se na nějaká z dalších videí na našem kanálu a ahoj zase příště.